V zápase v Brně mezi Zbrojovkou a Sigmou Olomouc měli první šanci domácí hráči, ale Zelníčkovi už nezbyly síly na přesnější zakončení. V zápětí se brněnské obraně vymstila její nepozornost a olomoucký Ďuriš nezaváhal. Ani tento moment Zbrojováky neprobudil. Náležitě to dokázal zužitkovat Sedláček, který Šimurkovi nedal šanci, a ten přenechal své místo v brance Houškovi. Teprve potom začali domácí produkovat alespoň trochu fotbal, ale zakončení bylo dlouho jejich slabinou. Teprve po trestném kopu se Kavkovi podařilo snížit. Hned po nástupu do druhého poločasu přišlo vyrovnání. Po centru Zelnička skóroval opět Kavka. Až do konce zápasu se na výsledku nic nezměnilo a dělbu bodů po remíze 2-2 lze považovat za spravedlivou.